Jinak, kdyby tady někdo namítal, že jsme tím týmováním někomu mohli kazit hru, tak to úplně ne, protože všichni, co jsme byli na té aréně, jsme věděli, že děláme tady tu věc a proto jsme tím nikomu hru kazit nemohli, jo, užijte si vyrozumět. Čus. Takže, jo, plán je jasný, teďka půjdeme na Skyward Solo a všichni, jo, zavotujeme Pokémon. No a vezmeme si všichni Kit Nemo a budeme na tom středním pruhu rozlejvat vodu. Takže, jdeme na to. Takže, pošli, dobrý, pojďte novou, pojďte novou. Tak jo, jsme tam určitě všichni. Pokémon, jo, bylo to Pokémon, zase Pokémon. Pojďte nemá, já vám ty kity proplatím, jestli levo to. Každý dostanete asi 500 možná. Tak teď pojďte kolem toho středního pásu. Všichni stavě takhle takovýhle takový jako... Prostě takhle to obestavte jednou vrstvou blokama prostě. No prostě, aby jako tam byla taková jako... Jak to vypadá? Dobrý, já si myslím, že už by to mohlo za chvíli bejt. A pojďte rozlívat vodu. Tak se tady rozlevejte vodu. Jinak máte na sobě bodky, byste měli mít s tím s Death Riderem. No, na středu uděláme nekonečný zdroj. A musí to být přesně hladce zarovnaný, aby prostě, aby se tam dobře jezdilo, oni ty loďky jsou pak zabugovaný. A je to takový jako, jakože špatný. Lodě, pojď někdo, jo, Danny, jo. Sorry, Danny. Ne, pojď, sejmí to, pojď Danny, pojď. Jo, pěkně, hezky Danny, promiň, hezky. Danny, promiň. Krásně. Tu. Já jdu udělat někde startovní tu část. Hlavně tady. Ty lodičky nerozbějte a nenaražejte do sebe. Jako zatím dobrá práce, pánové. Musím vás pochválit. Jo, je to asi zatopený. Tak, pojďte na střed všichni. Pojďte všichni na střed. Rozdáme lodičky. Tak, pánové, do řady přede mě. Jakou spouru nevyvoláme. Takže, unicorn, na, lodička. Konvice, lodička. Bihypex, lodička. Darknesha, lodička. Koblich, lodička. Denny, lodička. Vyšlo mi to přesně perfektně. A tamhle je start, pánové, takže jdeme na start. Tak, pánové, všichni na start, pojďte, položte tam ty lodička, hlavně nerozbíjejte, jo. Položte je tam, položte je krásně tam. No, já si to udělám na náhledák, počkejte. No, nádherně, hoši. Hoši, počkejte, já mám prostě plán, já si dám ještě shadery na to. Mně to spadne asi. Tak, jdeme položit lodičku. Já samozřejmě budu tady, protože jsem prostě lepší. Kdo ho hodil? Co to bylo? Co to bylo? Děkuji za lodičku, pane. Tak, a jedem! Kdeme, hoši? To je jízda. Ne, mě se to rozbilo. Mě taky. Já jdu pěšky. Darkness ho nepodváděj. Pěšky, hoši. Já se jsem první, jo, jsem první. Tak jo, to byl náš závod. Hele, zmenšuje se border. Takže co, hele, co vymyslíme? Chtěl jsem říct, že se tady jdu ještě zajezdit, ale tak asi nejdu. Budeme tady běhat s tím Death Striderem. Dáme závody s Death Striderem. Jo, závody s Death Striderem. Pojďte se pojďte, postavit. Pojďte, hoši, pojďte. Bez Death Strider. Pojďte. 3, 2, 1, teď jdeme. Come on, podvádí. Hele, Dendy, jako to zkoušíš. Konvice, jak spadlo. Hele, konvice to sejmnu. A jo, nice. Čte, jo, půjdeme subo ještě rychle. Ale ještě ne, ještě to není čte. A půjdeme subo. Neopočíte, budeme spolupracovat. Necháme ten border být co nejmenší a budeme spolupracovat. Takže máme nějaký plán, postavili baráček. Postavte baráček, všichni stavte baráček. Úžasný. Krásný. Rachejtle. Le. V posledních 10 sekundách dáme subo. Tak schopte tu bariéru, dělejte. Co nejvíc. No, nemám kompáč. No dobře, jdem na to sumo. Darkness je mrtvej! První mrtvej. GG. Prostě to byla fakt skvělá hra jako. Tak jsem měl klikačte. A jděte na ten nápis, já vás takhle budu zabírat. A hele, Jarisek tady už skáče. Tak jo, jdi tam taky Darkness, ať to vypadá, že nás je hodně. Takže. 3. Jo, pořádně si to jako... Pořádně si promyšlete, co chcete říct, jo? Tak jo. Máte promyšlen, dobrý, takže 3. 2. 1. Mám rád ryby. Já tak. No jako, ale bylo to super. Bylo to super, když jsem to sledoval jenom ze Spectatu, jo? Tak jako dá se, no. Mám ještě koblihy. Líbilo se reklama mi to je taky povolená. Víte mi, všichni no já nebudu reklamovat. Všichni běžte na Aquaplay. Takže, dneska jste viděli úplně skvělou věc, kterou jsem vymyslel. Společně s Darknessou. Můžete to taky zkusit, je to fakt zábava. Já děkuju, že jste se podívali. Dejte like, dejte odběr a dejte like na Facebook, protože chci mít hodně lajků na Facebooku. A jo,
Mějte se pěkně. Jo, a ještě chci poděkovat Dendymu, že mi koupil tady to médium, protože jsem žebrák a nemůžu si ho dovolit, takže dík Dendy. Kterýmu Dendymu? Mějte se pěkně, čau, nějak to se stříhám, mějte se dobře, hezky pěkně, čau. Dobrý den. Čau. Mám rád oblihy. Já taky. Kola, hej. Na stránku jsi adaptovaný.